Jo, jasně. Nebudu tě bavit, bych natáčet. Jo, jsi tady. Jo, prosím tě. Jo, jasné, jasné, jo, jo. Pánu Jakošovi, Pavel Jakoš. Poprosil bych taky pana Karla Bajerla. Pana Antonína Hrpu. Tak, pan Zemana, já si můžeme prožit, ten si to točí. Pana Radka Špacíra. Už jedu. Pojď to natočit, pojď to natočit, pojď to natočit, pojď. Pojď, to, pojď mě to natočit, já to nevím. Předchozích ročníků, vážím si toho a jsme rádi, že to traduji dál. Děkujem. Děkujem. Ahoj. Karle, tady je samý invalida. Tady, počkej, ano. Podržte to. Děkuji vám. Kula. A chtěl bych, aby za náma přišli taky starostové okolních obcí, kteří jsou tady s náma. Tady Peťo. Tak co? Spokojený? Co? Dobré, spokojený? Dostaneš ocenění, jsi šikovný. Určitě. Ty už šikovný. Medaily. Pan Vladislav Čerešňák, pan Radim Huzín. No a chybí nám tady ještě jeden muž, takže v neposlední řadě. Hodně to tam, prosím tě, Ondro. Tady ještě poprosil jsem za náma jednou pana Petra Žitrkala, britského starostu, aby si taky přišel vzít nějakou drobnost. Pane, jak se vám tu prosím, seřaďte, zhrukněte. No a mám informaci, že ještě jsem dorazil starosta Sukova, pan Petr Hoňák, takže to bych taky požádal. Máme. Pane hejtmane, dobrý den. Jaký jste dělali sport? Pane hejtmane, jak to jste dělali sport? Já jsem dělal volejbal. Já jsem měl vzdáleného příbuzníka na lázničku. A musím říct, že jako pěkný sport, akorát ty kolena už jsou pak jako takové, bych řekl, horší a cítí to člověk do dneška. A to běhání to vám teda možná? Ne, běhání ne, to jako se na mě podívejte. Když to tělo rozpohybujete, tak to tak kinetická energie jako špatně. Jako to. Děkuju. Šárko, jak je to u vás? Jak jste měla ráda běh? No, krátký jo, ale dlouhý moc ne. Toho jsem vždycky hrozně trpěla, takže proto jsem si i vybrala takovou disciplínu, kde se v podstatě běží na dva nádechy jenom, takže pro mě naprosto ideální. Šárka Kašpárková, děkuji. Radku, a ty co? No, my jsme jako, skokán jsem byl, jako to je, jako běhání, to bylo špatné, hodně špatné. Když to skákání. Než tady proběhne do předávání těch drobných pozorností, tak bych to vás zase rád zaktivizoval, protože za chvíli podium už by nám měli dobíhat první závodníci z 8 km trati. A to, že už tady vidím,